Sedím na zahrádce a nic nedělám, lidi. Dneska jsem byl na kafíčku, na pokecu. Zastavil jsem se, tyjo, v Globusu, dal jsem si smažený sejra v bulce, tak jsem měl, já nevím, po jak dlouhý době smažený sejra. Jako fakt dlouhý době, fakt jako dlouhý době. A byl dobrý, jo. Musím říct, jako, že byl dobrý. A Byl jsem na kafi, kecal jsem s jednou slečnou, nebyl jsem na rande teda, jo, spíš to bylo takový, bylo to takový pracovní, jo. A zrovna tam slečna, zrovna slečna jako, nebo slečna rekonstruuje byt a zapadá prostě do mýho modelového příkladu, který já mám prostě na svých stránkách, jo. Tak jsem prostě tak nějak při pokecu jsem jí řekl, ať se koukne na moje stránky, že jako zrovna jako, že co se týče elektřiny jako v paneláku, takže docela to, docela jako to umím spočítat. Teď jde o to, jestli to na ČEZu dovolí, jo, jestli ČEZ to dovolí, tak jak já jsem to spočítal, to takhle udělat. Já doufám, že jo, že nebudu mít prostě na ČEZu problém. A tak jsem slečně doporučil, že když teda rekonstruuje byt, tak že by bylo dobrý tam natáhnout ten kablik k tomu žebříku do koupelny, kde se vlastně sušejí ty ručníky. A takhle si jako udělat doma HDOčko a prostě udělat si tu levnou sazbu, aby měsíčně ušetřila prostě na nákladech za elektřinu. Takže zrovna ještě se teďka při tom rozhovoru vlastně jakoby dostalo na téma solárko. A tak nějak jsme kecali a vypadá to, že se dá ušetřit prostě nemalý peníze na tom, jak to máte prostě, jak máte udělaný provoz, jo. A teďka se jdu vrhnout na jeden menší provoz. A sám jsem zvědavý, jak dopadnou výpočty, jo, protože spotřeba je docela enormní. A sám jsem zvědavý, jakým způsobem se dá prostě ušetřit, jo. Prostě naházím to do kalkulaček, spočítám to. A sám jako jsem zvědavý, jestli tam ušetřím na nějakým řešení nebo neušetřím. Jo? Jestli tam bude nějaký řešení, který prostě by ušetřilo tomu majiteli hodně peněz. Takže to je k tomuhle, lidi. Jako, jinak dneska nic nedělám. Prostě nějak jsem si prošel zahrádku a některá tráva pomalinku takhle jako se zvedá. Za což jsem rád, že jo? Protože to pak posekám. A měl bych to schrabat a trošku jsem pozbíral sklo. Jo, ještě tam sklo je, takže musím hrabat, musím pozbírat sklo. A příští týden nejspíš budou ty stojiny. Takže pak se vrhnu na smontování toho domku. A mám dvě varianty. Za A budou peníze, což je nepravděpodobná varianta. Což by znamenalo, že bych koupil trámky, který bych takhle prostě dal dovnitř, jo, takhle třeba 8 takovýchhle chrámů. Ještě zpevněný L-kama zevnitř a přibombený těm prknům, co už tam jsou. A nebo prostě jenom koupím L-ka a ty dole přišroubuju k podlaze a k těm prknům a budu doufat, že to vydrží. Takže asi takhle, no. Zkusím to vystojnovat, nebo vystojkovat prostě, pak to podepřu pod hrabu to, vezmu nějaký prkno, zapáčím celou tu stěnu, zkusím tu stěnu prostě takhle jako pákou zvednout a nasadit tím prostě na tu hranu a tam to tím elkem přichytit ještě na tom místě, kde by to mělo být. Takže ono nejdřív bych měl vlastně ten zadní roh, jak je to zadní okno, tak ten bych měl přitlačit a z téhle strany přitlačit, pak přivrtat
a pak vlastně následně pokračovat, jo. Takže je to trošku složitější, není to jako šup, je to hotový, musí se to prostě postupně ten barák jakoby zabalit. A já jenom doufám, že ty 5 cm vruty prostě do podlahy, že budou stačit, jo, a že tam nebude muset být to, že tam nebude muset být prostě ten rám, jo. Protože tím já zachovám ten velký prostor a říkal jsem si, že bych tu jednu zimu prostě vydržel takhle jakoby v opolisrenovaný místnosti s tím, že mám kamna, že jo, takže přijdu domů, zatopím si v kamnech a bude pohoda. Ale říkal jsem si, že bych příští rok tady vyrobil takový ten lis na seno a že bych prostě si vyrobil nějaký cihličky ze sena, jo, že bych tady sušil seno prostě celý rok, nebo respektive příští rok celý léto od jara, že jo. A že bych si vyráběl cihličky a postupně bych celý baráček obložil prostě takhle tím senem, jo. Pak jsem si říkal, no jo, jenže to bych musel ještě asi zvětšit střechu, že jo. A do střechy se mi pouštět nechce, dám na ní sklo a bude. Jo, sklo mám, takže to je moje krytina. A pod tuhle krytinu přijde nabombit hadice, že jo. Takže já jsem se rozhodl, že tu hadici nabombím rovnou do střechy a na to pak přidělám ty skleněné desky, co mám. Takže jako šindel. Jo, nebo jako tašky, takhle jako tašky, to tam dám prostě. Tam toho 25 metrů čtverečních, takže snad to bude stačit. Pod tím bude namotaná černá hadice na podlahový vytápění. Nebo nějaká solární hadice, co já vím, jestli nějaká taková existuje. Takže seženu takovouhle hadici. Ale to bude asi až příští rok, že jo. Těším se na to sezení, lidi. Těším se na to sezení a doufám, že moje optimalizace nákladů provozoven, že budu mít prostě zákazníky, jo. Že teďka někomu pomůžu a víte, jak to je, jo. Doufám, že to takhle dopadne, no. Docela bych si to jako přál.